Takže, čus lidi. A I'm back. Takže, dlouho jsme se neviděli, no vy jste mě viděli teď všichni na Vestor Inside. Ale co se týče videí tady na Facebooku, tak byl jsem toho neaktivní. Důvod je k tomu jenom jedinej. A to je ten, že prostě já nemám jakoby cíl být nějaký youtuber nebo takhle. Nezáleží mi jakoby na tom, jak mám sledovanost na YouTube. Proto já jsem dělal videa prostě jenom pro vás, jo? Informativní. Hodně lidem to pomohlo něco. Takže to byl jediný důvod, jo? Prostě jen tak, zadarmo, informace, které prostě v Česku nedostanete. Zadarmo, jo? A od málo lidí je dostanete i za peníze. Takže vždycky jsem podbáskl jenom lajky. Způsobem, že když tady bude tolik a tolik lajků, udělám další video. Vždycky si to splnili, bylo tam až třeba 600-700 lajků jste dávali. A já jsem pak přestal, jednoduše proto, protože jsem byl v přípravě a řešil jsem prostě přípravu, že jo, máš to hodně a já jsem prostě lenoch tady na ty věci. A bylo prostě, pro mě byl problém se dokopat k tomu, sednout si sem ke stolu a natočit nějaký video. A hlavně to je takový, že tyhle videa, všechny, co tam jsou, ty Time to get real, tak to je všechno takový, že si na to vzpomenu a zrovna o tom chci mluvit, tak o tom mluvím, natočím o tom video. Ale není to nic takového, že bych si to plánoval, sepisoval, a proto když nevím, o čem chci mluvit, tak prostě nemluvím a nedělám video. Jo, takže každopádně to video, to Story Inside udělalo superový hype. No, teď mi přišlo upozornění, že jsem byl v nějakých trendech, vole, top 50, vole, nejsledovanějších videí, což je top, což já se v tom nevyznám, ale asi to je to top, protože to jsem mezi Rytmusovo Rockstar a tady těma. Takže dobrý. Chtěl jsem si poděkovat za ty krásné zprávy, jak osobně, teda jak na Instagramu. To už je v prdeli, ne? Instagram prostě bereme jako, že to je osobní věc. Jak na Instagramu, tak tady na YouTube komentáře. Fakt úplně šílený zprávy se psali, jako šílený. To nebylo jako, že super video, kido. Ale to bylo takový typič, já jsem z toho byl úplně v hajzlu, brečel jsem, vole, měl jsem husí kůži, já i přítelky, že jsme u toho brečeli, vole, takovýhle věci. A to byla každá zpráva, jo. Takže to je úplně pecka. Děkuju moc. Jsem rád, že můj životní příběh se někomu líbil. A teď teda k věci, no, ke mně. Včera jsem byl na operaci gynekomastie. No takhle, neřeknu, o čem bude tohle video, ať to můžete rovnou vypnout, když vás to nebaví. To video se nebude dlouhý, takže když nemáte rádi dlouhý videa, tak je nekoukejte. Ale vy máte rádi, takže bude koukat a třeba se rozvíte nějaký nový informace. Takže včera jsem byl na operaci gyna. Měl jsem lokálně, celý žlázy mám vydaný. Mám obmotaný kozy tady. Vůbec to nebolí teď, ale včera vlastně, když mi to obvazoval po operaci, tak jsem to měl tak utáhlý, že tím, jak máš prostě širší záda než pás, že jo, tak mi to pak začalo, jako by se stahovalo. Já jsem nevěděl, kde to má přesně být a já jsem měl ten vrch toho obvazu, jsem měl přímo na bradavkách, že jo. A celou noc jsem nespal, protože to úplně strašně bolelo. Úplně jsem měl tady to celý úplně a pak jsem ještě sroloval ten vás, že jo? Takže jsem měl úplně tlustou vrstvu, která mi řezala úplně do celý kůže až do zad. Já jsem celou noc nespal. Mě bolí tak strašně podpaždí a záda. A říkám, do píči, co to je, jako proč mě to tak bolí? A protože kozy mě nějak to tak jako neboleli, že jo? No bradavky. A úplně strašně to bolelo a dneska jsme tam jeli právě na převazy. A tak se zasmál, že jo? Doktor, že jsem říkal, ty ve mě tak bolely strašný ty, prostě podpaždím, vole, v záda z nějaký, vole, lymfy, nebo co to je. Ale nevím, že prostě to bylo špatně obvázaný, no. No, špatně mi to spadlo dolů. A to, no, zasmáli jsme se, ale já úplně jsem měl otlačený, že jo. To byla strašná bolest, když jsme jeli tam, tak já jsem měl, že se rozbrečím, jej. To byla taková bolest, jak když prostě máš, vole, dva šrubováky a tak někdo se do toho píchá a nejde to prostě se ulevit, že jo. Nejde si sednout jinak nic
já jsem to chtěl úplně roztrhat, byl sundat si ty obvazy. No a jak jsem přijel, teď mám obvazaný a necítím, jak kdybych vůbec byl na operaci, takže úplně paráda. Chirurg úplně špička, doktor. A mám vydaný tady celý žlázy, mám dokonce fotky, jak mám žlázy také na hrudníku položený a směju se u toho. Protože já jsem byl lokální, takže jsem na to koukal hezky, úplně super pohled. V začátku jsem byl teda vyschizovaný strašně, protože já jsem tady na ty věci, já jsem byl poprvé životě na nějaký operaci, že jo. Takže já jsem ležel na tom operačním sále, tak jsem všechno připravoval, tak jsem začal úplně schizovat. Bušilo mi srdce, hořela mi celá hlava a pak vlastně, pak přišlo to umrtvení, že jo. A to bylo vlastně sedmičkou jehlou a to byl hnusný pocit, jako upřímně to byl fakt hnusný pocit, protože mi jehly nevadí. Tak to bylo jako, že prostě píchl nějak pod bradavku nebo pod do žlázy, já vůbec nevím, bylo to prostě jak kdyby to bylo pod bradavkou ta jehla. A to nebylo jako, že to píchne a umrtví. Ale to bylo 30 milíků, 3 desetimilitrový stříkačky a vlastně, jak vzal do toho jehlu pod tu bradavku, tak pak to bylo jak když šije oblečení, že jo, prostě jezdil do všech těch míst tou jehlou vevnitř a píchal, aby to bylo prostě celý umrtvený, že jo. Takže 30 milíků sem, 30 sem a byl jsem v pohodě. A pak vlastně začala operace. A vlastně viděl jsem, koukal jsem se tak dolů, že jo, celou dobu, no celou dobu ne, ale občas. A ukázal mi ty žlázy, říká, hele, koukej, to je ona. Tak jsem koukal, ty vole, no má je žvejkačka, úplná žvejkačka. Prostě tahal to tam, pomalu to řezával, že jo, úplně paráda, jako úplně superová práce, jsem fakt rád, že jsem tam šel. A desetiletý mindrák je pryč. To chci vysvětlit, že teď mi hodně lidí píše, mám taky gino, vole, mám stojí odstraně tohle. Pokud to gino máš od puberty, tak dřív nebo později, a sypeš pak, tak dřív nebo později ho budeš muset odstranit chirurgicky, protože ho máš prostě od puberty, přírodně, jo? A tady není nic, co bys udělal. Popravdě, od té doby, co jsem začal sypat, tak to gino stokrát menší bylo, jo? Takže pokud nejseš retard a neuděláš to gino sypáním, tak v životě nebudeš muset jít na operaci, protože je strašně moc lidí, co na to nejsou vůbec náchylný, ale když nebereš prostě nic, a sypeš u toho a nebereš nic prostě na snížení estrogenů, tak gino budeš mít prostě dřív nebo později vždycky. A pak jsou právě ty kluci, co prostě mají to vidět i v základní poloze, mají to vidět všude, jo, prostě máš kolem bradavky takovou bílou sračku a pak když už tam máš prostě kámen velký, tak to už prostě musíš operačně. Já jsem prostě měl tu výhodu, že jsem prostě věděl, co s tím dělat, já jsem to prostě furt blokoval. A nebyla by soutěž, kdybych to měl vidět, až teď na tý poslední, ale to bylo fakt minimálně, protože mi došel kaber a bral jsem pramipexol, takže to nebylo tak účinný. I když ten pramipexol by měl být silnější, tak pro mě prostě nebyl. Jsem musel prostě vždycky dát kabergoline u trénu, myslím, jo, v závěru přípravy bude každý trén, takže tak. Takže není potřeba to odstranit, jo, chirurgicky, když si peš. Ale prostě musíš být chytrý na to, abys věděl, jak to minimalizovat. Jo, a nikdy s tím nemusíš mít nikdy problémy. Je tolik kulturistů, co to nikdy neměli s tím problémy, protože nebyli debilové. A pak je to hodně kulturistů, kteří s tím nikdy neměli problémy a teď je mají a najednou zjistili, co je to anastrazol, že jo. Takže tak. Takže tohle konečně dilema pro mě pryč. Teď se budu bavit o jednom tématu. Takový jakože na uvědomění a potom řeknu něco o mých plánech nebo tak něco, protože teď už mám po té operaci a za pár dní už budu dělat kardio a šlápnu do toho na 100% se vším všudy. Stráva bude 100%, sypka bude 100% a prostě pojedu bomby. Takže o čem jakoby chci dělat tohle video? Je to spíš takový, že hodně prostě lidí, hodně kluků má prostě tu inspiraci. Aspirujou. Vlastně aspiruješ. Aspiruješ se být někým. Jo. prostě chtějí být, vole, kulturisti, chtějí být dobrý fyzici, chtějí být dobrý tajto, chtějí být dobrý tohle. Ale hodně prostě lidí si neuvědomí, i klienti moje, ale když je to prostě první nějaká příprava, tak to vůbec jim nepíšu a nechci tím jakoby nějak, nikoho z vás nechci tím odradit od toho, co děláte, protože samozřejmě to je, co vás naplňuje, ale
dejme tomu, když chceš být prostě kulturista, já začnu u sebe. Já kulturista být nemůžu. Proč? Protože za prvý nemám na to elitní genetiku. A když máš elitní genetiku na kulturistiku, nebo nějakou dobrou genetiku na kulturistiku, tak jenom ztrácíš čas. Nikdy nebudeš ten nejlepší. A když něco děláš, tak bys měl být nejlepší, tak bys měl chtěl být nejlepší. Jenže v kulturistice je to prostě o té genetice nejvíc než fakt nejvíc než v čemkoliv jiném. Jo? Prostě když máš úzký pás, tak prostě dobrý kulturista nikdy nebudeš. Dobrý možná, ale nejlepší určitě ne. Když máš prostě, když se ti prostě špatně nabíráš svaly, trvá to prostě 5 let a nevidíš na sobě změnu, nejspíš prostě kulturista být nemáš. Jo? Je prostě důležitý být soudnej a vědět prostě, že tohle asi není to, čím jsi byl prostě darovaný od Boha. Jo? Druhá věc, fyzici. To je to stejný, prostě jsou kluci, co chtějí fyzici, mají super postavu, úplně pecka na fyzika, protože jaký tam jsou kritéria, úzký pas a vypadá hezky, mít hezký obličej, ale prostě nemají třeba ten obličej. Jo, a ti se vůbec nikomu nechci smát nebo nic takovýhleho, ale musíš být prostě soudnej a když víš, že do té federace, teda do té kategorie, jako je fyzik, musíš prostě být hezký, musíš mít hezký obličej a ty ho prostě nemáš, tak stejně nebudeš nikdy nejlepší, když to je prostě to skoro nejdůležitější v té kategorii, chápeš? Takže je to prostě takhle, já chci, abyste si uvědomili, že já prostě hlavně nechci jako vás odradit od vašich snů, to je to poslední, co bych chtěl, ale je důležité si to uvědomit, že kulturisti prostě, samozřejmě nějaký výsledky, může vypadat vždycky dobře, může vždycky vypadat dobře na pódiu, může být dobrý kulturista, ale ta velká role toho, ty genetiky, prostě tam hraje nejvíc. A jestli to fakt tím žiješ od rána do večera, posledních, vole, 5 let, víš prostě na 100%, že chceš jenom kulturista, nic jiného tě nezajímá, nezajímají tě holky, nezajímají tě auta, nezajímají tě peníze, jenom chceš být kulturista, tak měl bys fakt jako vědět, jestli na to máš genetiku nebo ne. A to samozřejmě poznáš. To jsou takový ty, taková ta ideální genetika, ta nejvíc top, ta top genetika, je ta, když vidíš člověka, co třeba nikdy necvičil, ale prostě vidíš, že má prostě ramena, vole, vidíš, jak má rozdělaný bicák, tricák, má vole kosky na břiše a žere, co chce. Tohle je přesně ta genetika, o který mluvím. Tohle, když máš, tak můžeš být ten nejlepší kulturista na světě, když budeš mít tu nejlepší disciplínu a budeš tvrdě dřít, jo. Takže to je tak. Samozřejmě i s tou průměrnější genetikou můžeš udělat super výsledky, že jo. Tak to vidíte každý den, každý rok na těch soutěžích. Ale prostě tu kulturistiku děláš tím, že tomu obětuješ celý život a chceš prostě být v tom nejlepší, protože to je sport, kde nic jiného nebereš, protože to dáš tak strašně moc, že nic jiného než to být nejlepší prostě nechceš, jo? Takže tak a teď mi to vypadlo, sakra, strašně důležitá věc. Jo. Vlastně díky tomu, no, na základě toho, že prostě ty sociální sítě jsou dneska tam, kde jsou a všichni prostě chtějí, no takhle, že selfiečko je v podstatě důležitější než to, jak člověk vypadá v reálu, to už prostě tak je, Instagram prostě to je úplně extrémní změna od toho, co to bylo dřív, ta kulturistika, vlastně dneska Instagram je důležitější než to, jak vypadáš v reálu, jo, tak to je a hodně lidí prostě chce být kulturisti nebo takhle, ale prostě chtějí to hned, chtějí ten fame hned, chtějí ty peníze hned a myslí si, že prostě přeskočí ty roky a tohle vystřihnu, to byla úplná píčovina, co jsem řekl. Takže, kde jsem to byl? Kulturistika. No to je jedno, prostě musíš vědět, jestli na tom prostě máš a poznáš to jedině tak, že prostě budeš cvičit pár let a uvidíš, jak prostě tvoje tělo funguje. Když prostě nenabíráš svaly, tak prostě nemáš na to stavené tělo. A sypání ti nepomůže. Sypání není prostě žádný zázrak, jo? Můžeš sypat kolik chceš, ale prostě genetiku nikdy nepřesypeš. Nikdy. Prostě na někoho ty látky fungují líp, stejně tak jako jídlo na někoho funguje prostě úplně topově, můžeš rád hovna, co chce a vypadá furt stokrát líp jak já, než když já, vole, držím 3 měsíce stravu, jo? 100%, jakože úplně do detailu nízký sachry, jo? Já prostě třeba jako teď jsem úplně vyžraný, tlustej zase, že jo? Ale to není tak, jakože bych naschvál každý den žral nějaký sračky. Já mám, vole, cheat jednou za týden, něco sem tam si dám, jinak od soutěže od listopadu dělám kardia,
každý den cvičím a stejně prostě se vypadám, když nikdy necvičil v podstatě teď, jo. Samozřejmě já v tom velký prostě rozdíl ta sypka, že jo, protože jsem na soutěži byl nasypaný. Máš tam různý prostě věci na zkvalitnění, spalovače tuku, tak jasně dostaneš nějaký menší efekt. Ale prostě jak říkám, já když mám prostě 100% režim, jakože každý jídlo prostě přesně úplně zdravý, nízký sachry, dejme tomu 100-200, tak prostě nebudu hubnout. Samozřejmě můžu jíst 400-500 sachrů a netlousnout, to taky umím. Ale prostě, jak říkám, jako, když nemáš ten 100% režim, jako máš před soutěží, nebo když já tak nemám, tak prostě tělo se mi mění do sraček. Jo, já musím prostě fakt dřít a držet prostě stravu. Takže tak, a proto vím, že prostě bych nemohl být kulturista, protože kulturisti většinou jsou takový ty typy, co jsou kulturisti, jakože fakt topoví, tak ty prostě genetiku mají, protože už víš, že tak vypadají, jo? Takže ty dobrou genetiku mají a to jsou přesně takový ty lidi, co pak jdou se nažrat, nažrat sračky a nevidíš, vole, že by z toho nějak vypadali hůř, jo? Nebo prostě není takový, že vole, najednou vole jejich svaly nevypadají tak, jak vypadají. Já to mám třeba tak, že prostě já můžu mít úplně top formu jeden den, dám si vole půl denní cheat, no dejme tomu prostě 3 špatný jídla, a ten večer, co jsem to sežral, natáhnu tolik vody a tak mi vyměknou svaly, že právě kdybych měl vole 15% tuku, když mám 5. Takže to je prostě ono, no. To je prostě genetika. Prostě tělo prostě tady to neovlivníš sypkou ničím. Jo, takže musíš vědět, co sám chceš. Co sám chceš prostě, jestli chceš být vole kulturista, buď, snaž se, ale odsaď. Prostě pokud poznáš, že vlastně nejseš ten genetický talent, že všichni kolem tebe prostě dělají míň a mají mnohem lepší výsledky, tak to asi nebude pro tebe. Na druhou stranu prostě fyzik. Za prvý nesnáším, vole, když kulturisti, vole, a všichni, co mají hodně svalů, si myslí, vole, jak, no, říkají o fyzikách, vole, jak je to úplně bezcenný sport, jaký jsou kokoti, vole, že umí cvičit, všechno. Fyzici a kulturisti nedělají jedinou věc odlišně. Rozdíl mezi fyzikem a kulturistou, když se baví o fyzikách, tak myslím nějakou třeba úroveň, jako jsou prostě v Americe nějaký Olympie nebo takhle, jo, nějaký profi show. A nemyslím ty český fotbalisty, co si odskočí na soutěž občas, jo. Ale mezi kulturistou, dobrým kulturistou a dobrým fyzikem není žádný rozdíl. Oba dva dřou vole úplně stejně, oba dva mají úplně stejnou dietu, oba dva sypou úplně stejně. Úplně stejně, tam nejsou žádný rozdíly. Ano, vole, kulturista, co má vole o 70 kg svalu víc než fyzik, bude asi mít víc v testáku, tam se pak už nepočítá na miligramy, ale na gramy, že jo, kromě orálu. Ale prostě je to úplně všechno stejný. A to, že vole má fyzik kraťasy, vole, neznamená, že nějaký bezcennější. Úplná píčovina, jo? Vlastně mě už ani ty, jakoby ty kulturisti, ty vole, mě už to je docela jako... Úplně všichni jsou prostě strašní egoisti, jo, no ne všichni, samozřejmě ne všichni, ale prostě mně přijde, jak kdyby, vole, když někdo řekne kulturista, no když si někdo myslí, že je kulturista, tak všechny ohned, vole, všechny hned prostě odsuzuje od toho, že on má nejvíc svalů. Kulturista si prostě myslí, že když je, vole, v místnosti plný lidí a on má nejvíc svalů, tak by měl být prostě nejúspěšnější. Nejúspěšnější, nejvíc peněz, nejlepší auto. Prostě takhle to není vůbec, prostě to, že máš nějakou dobrou postavu, vole, to hodně svalů, to vůbec není nic, co obdivuhodného, jako. Není prostě, že nedřeš o nic víc, vole, než ten fyzík. Nedřeš o nic víc, než já, nebo takhle. Ale prostě máš lepší genetiku, možná sypeš víc, děláš to díl, rozdíl mezi kulturistou a fyzikem je, že kulturista to dělá díl, proto může být tak velký, jo. Proto vole dneska to chtějí všichni přeskočit, že jo, a ta kulturistika to je prostě, to není běh vole na 4 roky, to je běh na 10 let, abys vole mohl někde bejt, jo, takže to je druhá věc prostě, tím jak jsou prostě ta dnešní doba prostě, všichni chtějí prostě fame hned, peníze hned, v sociální sítě prostě rozjetý úplně, aby všichni obdivovali, ale to jsou prostě roky práce, to nejde ze dne na den tohle, nejde, a musel bys prostě udělat nějaký velký boom, aby si hned všichni vole všimli. No, takže o tom jsem chtěl mluvit, prostě lidi mějte prostě soudnost, když se rozhodujete mezi životní volbou vlastně, co chcete být, jestli chceš být kulturista, ale třeba na to nemáš, jestli chceš být fyzik, ale bohužel na to nemáš obličej, tak prostě fyzik dobrý nikdy nebudeš, když tam hodnotí nejlepší obličej třeba, jo, to stejný prostě bikiny, všechno, jo, prostě soudnost je potřeba a neznamená, že prostě když nemůže. Prostě víš co, je to úplně stejný sport, mě by v podstatě bylo úplně jedno, kde soutěžím. Jestli soutěžím, vole, fitness model, muscle model, fyzík,
vole, kulturista jiného bikina, vole, to je jedno, ale prostě všichni děláme stejný sport, všichni cvičíme, vole, úplně stejně, všichni dřeme stejně, držíme úplně stejný jídla, sypeme stejně a to, že, vole, jestli máš být fyzik nebo kulturista, mě by bylo osobně úplně jedno, jo. Prostě děláš to vždycky jenom pro ten cíl, stoupnu na to pódium, děláš to pro sebe, abys byl v nejlepší formě. A to je všechno, vole, na čem záleží. Jo, takže to je tak. No. A takže vlastně účel tohohle, co jsem teď řekl za pár těch nesmyslů, je to, abyste neplejtvali čas něčím a nevkládali všechno, veškerý úsilí, veškerý peníze a byli, vole, pak chudí a smutný. Protože je hodně kulturistů tady v Česku, co nemají, vole, ani pomalu na sypku. Jo, protože vlastně v podstatě jenom jediný, co musíš dělat, je, vole, vydělávat peníze na to, aby sypal, a nemáš, vole, žádný peníze, vole, vedle. Pak, vole, prostě vidíš, jak žijou prostě jak chudáci, že jo. A to je, vole, a to je nejhorší, že prostě, když jsi kulturista, tak máš takový ten mindset, jakože ne, dám do toho úplně všechno. Dám úplně všechno, je mi úplně jedno, že budu socka, ale jednou se mi to vrátí. No, realita je taková, že 90% těch kulturistů se to nikdy nevrátí. Vrátí se to jenom těm genetickým talentům, jo? Aha, s tím prostě ti nic neuděláš. Takže to je tak. A stejně, vole, žádným kulturistům se nikdy nevrátí nějaký vyhrávání. Pokud nejseš, vole, top 5 na Olympii, vole, nemáš všechny ty možný sponzory. Takže to je tak. Takže pro vás mladý bych určitě volil lepší cestu, vole, jako fyzik, klasik fyzik, vole, nějaký různý ty modelingový, nějaký fitness model, muscle model. To je prostě za prvý je to mnohem reálnější jako dosáhnout, kratší to dosáhnout a výhoda toho je, že vole, se budeš líbit, vole, všem lidem. Protože kulturisti se líbí prostě jenom pár, vole, lidem, kteří to dělají. No prostě, víš co, vidíš prostě monstrózní kulturistu v objemu, tak si řekneš fuj, to je hnus. A takže to je tak. Nikoho neodrazuju, fandím všem kulturistům, fyzikům, vole, komukoliv, bikinám a prostě je to stejný sport, co děláme. Prostě musíte se zamyslet nad tím, co z toho prostě můžeš nikdy vytěžit. To je to nejdůležitější, musíme se prostě do budoucna v tomhle. No má je do budoucna nemysli, jakože neplánuj si nic, co bude za půl roku, za čtvrt roku, protože to se vždycky změní, ale myslí na to, co, když něco dělá na 100%, tak aby ti to prostě něco přineslo. Takže to je tak. A poslední část tohoto videa, to je teda nějaký ty moje plány. Takže vlastně v listopadu jsem měl soutěž, poslední. Když jsem, vole, byl v závěru té diety, tak jsem si říkal, yes, tohle už je zase životní styl, už nikdy se nestane to, že z toho vypadnu, už budu furt chodit dvakrát denně do fitka, furt budu jezdit kardia, furt budu sypat, furt budu úplně, vole, motivovaný na 200%. Ale pak samozřejmě po té soutěži jsem říkal, jo, pojedu kvalitní objem, všechno paráda, měl jsem superový pumpy, 10 kg navíc, vole, svaly plný, vole, vouchnutí, úžasný. Takže pak si řekneš, ty vole, já jsem teďkon rok byl v dietách, no 8-9 měsíců, 10, byl jsem v dietách, sypal jsem, prostě každodenní stres, vole, že musíš v tolik a tolik si brát tenhle prášek, vole, pondělí, čtvrtek, pátek, vole, sobota, neděle, každý den, vole, musíš střílet do sebe něco. To je prostě něco, z čeho časem vyhoříš psychicky. Já jsem samozřejmě jakože z toho nevyhořel, jenom mě to samozřejmě sralo, jako to se jde úplně každýho v závěru. Ale důležitý je to, že jsem si řekl, super, že teď pojedu objem a potom půjdu znova do diety. A to bude úplně stejný, jako to bylo ten celý rok. Takže já zase budu odmítat všechny lidi, budu všechny posílat do píči, že na ně nemám čas, že nebudu, vole, mít, nebudu chodit zase na žádný oslavy nejlepších lidí v mém životě a že nezvím mě sem, nejdu tam, nemůžu, prostě takový já jsem, když jsem v přípravě, když mám něco na 100%, já jsem antisociální člověk, mě to nevadí, já prostě když mám cíl, tak já tomu přizpůsobím všechno a je mi úplně jedno, kdo má oslavu, kdo se chce sejít, nikam nejdu, nechci, já dělám jenom to, co chci v té přípravě, jo, ale prostě právě proto já mám život prostě rozdělený, no tady ty roky, každý rok to tak mám. Jo, sice tenhle rok nejsem tak extrémně vyprasený jako každý rok, co jsem byl dřív. Protože teď jsem cvičil, každý den dělal kardia, nebo nic, že bych z toho vypadl na měsíc z toho režimu, jo. Prostě jenom jsem nabral tuk, ten půjde dolů prostě za měsíc. Ale říkám si, prostě každý rok
Prostě já 3/4 roku dělám to, co mě baví, ten životní styl, mě to baví. Ale prostě potřebuji rovnováhu v životě, já ji prostě potřebuji, chci, mě tak vyhovuje, proto si tak dělám. Proto prostě po soutěžích vždycky prostě zapomenu na tenhle životní styl. Jakože úplně ne, tenhle rok jsem nezapomněl, protože jsem ani nechtěl, ale je to takový, že hele, ten příští víkend Voslava, vole, jdeme sem, jdeme tam, tak prostě nemám problém říct, super, jdem, konečně si užijem, vole, vynahradím vám ten čas. Ale když jsem v dietě, tak prostě, i kdyby měla máma narozeniny, tak prostě tam nepřijedu. Jo, tak je to prostě mám. Ale proto já potřebuji tady ty třeba 2 měsíce v roce, kdy se na to prostě vyseru, chodím na jídlo, když na to mám chuť, jdu na nějakou party, když mě někdo pozve, ale nejsem ten typ, jakože, že by řekl, a konec přípravy, můžu chlastat, hulit, fetovat, v životě to ne, ale prostě žiju a to je prostě pro mě správný způsob a také mi to vyhovuje. Takže pak, vole, začnu přípravu a vypadám jak mrtka, která nikdy necvičila, to je prostě moje osobní věc a mě to nevadí, proto tak dělám. Kdyby to samozřejmě vadilo, tak to nedělám, že jo. Jako samozřejmě nejsi šťastný, když jsi, vole, vyžraný, že jo, to je jasný, že ne, ale prostě nevadí mi to natolik, abych kvůli tomu neobětoval prostě tu formu, že jo. Takže to je tak a teda nějaký ty moje plány na letošní rok, viděl bych to spíš tak, že tenhle rok chci spíš víc focení, profi, cestování a soutěže, ano, ale zase až na podzim a nepojedu asi žádnou objemovku nebo něco takový tenhle rok. Je mi jedno, že nebudu mít progres, že nenaberu 5-7 kg svalů, budu mít akorát 100x lepší nohy ještě a budu kvalitnější a všechno, připravenější a to mě vyhovuje. Já mám rád tenhle look, prostě look, vole, modela, jo? A za to mě prostě nikdo nemůže odsuzovat, jakože já ten nedělá progres. Já nechci dělat progres jako nabírat svaly. Kdybych chtěl, vole, tak jsem rok, vole, zateklej ksicht, tak teď. A prostě mě se nelíbí to, vole, když mám zalitej ksicht. Jako, a dělám všechno na 100%, takhle. Když prostě dělám všechno na 100%, tak já o to očekávám, že budu vypadat líp a líp a líp. A ne, že budu vypadat hůř a hůř a hůř. Samozřejmě nabíráš svaly, to je super, že vypadáš líp, ale to, že, vole, jsi zalitej a ještě já jsem prostě extrémně citlivý typ na sůl, na sacharidy, takže to všechno hned poznám na vodě na sobě a abych žral, vole, diuretika celý objem, to se mi taky nechce, že jo. Hodně lidí to dělá, mimochodem, když jste nevěděli. Takže tak a chci víc fotit, no, mám v plánu udělat nějakou formu na expo na Bersvaly, kde budu víc než na stánku, to se ještě rozvíte. Bude to zajímavý. A pak nějaká ta soutěž. A abych pravdu řekl, tak prostě už pro mě ta soutěž priorita není. Vždycky byla, ale to asi vždycky jenom kvůli tomu, že jsem se chtěl dostat do té životní formy. Takže já už vím, že do té životní formy se můžu dostat jenom pro to focení, že jo. A samozřejmě ta soutěž je takový osobní cíl, jo, vyhrát něco, tady to. Prostě na soutěž půjdu, když vyhraju, super, když prohraju, mi to je úplně šumák, jo. Protože já prostě vím, že ty výhry nic neznamenají. Ano, pokud jsi prostě top fyzik, třeba, máš prostě tvary na to, jsi hezkej, uspěješ na pár soutěžích, jako třeba Ondra Komšťák, tak to je super, že jo, prostě jdeš na Olympii, jsi top 8, což je on teď top 8 na světě, tak to je pecka, jako, to je jako, proti tomu nic nemám, ale a vlastně díky tomu, že on také uspěl přes ty soutěže všechny, tak díky tomu má prostě taky lepší život, že jo. Prostě musíš vždycky všechno dělat pro to, aby si měl lepší život, jako by z toho. A ne, aby tě to jenom vysálo a pak si prohrál, šel domů, vole, s 5. místem a řekl si, paráda, já jsem utratil 0,5 mega za růsták, za celou přípravu, no celá za sypku a co z toho mám teď? Skurvenou medaili, vole, za $3, jo? Takže prostě takhle musíš přemýšlet. A během ty přípravy prostě nebejt línej, prostě hrotit sociální sítě, prostě využít příležitosti, jako když ti někdo napíše, vole, chci, že chce s tebou fotit a ty jsi zrovna zalitej, když jsi, vole, máš nízko tuku, tak mu prostě nenapiš, vole, že ne, cítím se na to, prostě, vole, řekni, příští týden nafotím, udělej si kompenzačku, budeš mi super fotky, jo, prostě každá fotka dobrá, prostě v dnešní době prostě fotky jedou, fotky, videa, prostě musíš, vole, být. Prostě na formu můžeš samozřejmě, na formu můžeš získat lidi, aby si tě všimli.
ale jak ty lidi udržíš u toho, aby tě sledovali dál, je tím prostě, jaký seš. A to prostě si nevymodeluješ tak jako formu. To není tak, že si píchneš steroid, vole, do srdce a najednou budeš dobrý člověk. Jo, tak to prostě není. Takže já věřím, že v každém odvětví je potřeba prostě mít nějaký charakter. Jo, jak jsem říkal v tom videu, tak to prostě, ať máš, vole, jakoukoliv postavu, ať vyhráváš, prohráváš, vždycky ten charakter bude prostě přednost. A pokud prostě nejseš ten genetický talent, který všechno vyhraje a všichni a jenom prostě ho chytají sponzoři, tyhle prostě a všichni ho protahujou prostě dál v životě, má peníze, má sponzory, jo, tak pokud nejseš tenhle případ, tak bys měl prostě radši využít to, jaký jsi člověk a tím si získat lidi, než tím, že budeš vyhrát soutěže. Protože kolik znáš lidí, no kolik já znám lidí, co vyhrávají furt, vole, kulturistický soutěže, fyziky, ale nikdo je nezná. Nikoho nezajímají, protože dobrou postavu může udělat prostě každý. A to, že jdeš, vole, na skurvenou soutěž, kde ti řekne pět rozhodčích, vole, že jsi nevyhrál, a řeknou, vole, týpka, že vyhrál, který třeba i vypadá hůř jak ty, tak to je prostě píčovina. Jo, prostě tím nesmí to prostě být, jakoby, nesmí to být prostě tvoje jediná možnost v životě vyhrávat, protože nebudeš vyhrávat, jo. Vyhraješ jednou, no a prohraješ. A proto vole, fakt, jak jsem říkal to první téma, buďte soudní a musíte vědět, co děláte. A když to děláte, tak musíte vědět prostě, jestli to je ta správná cesta, jako. Prostě, když jsi prostě fyzík, máš třeba úplně extrémně to postavu, úplně Včko, tvary plný, úplně, a děláš cokoliv, tak vypadáš dobře, furt pekáš na břiše, ale máš prostě třeba úplně voškový obličej, tak prostě běž do kulturistiky, jako co, vole, je to úplně stejný sport, jako to, že jdeš na jiný pódium s jinýma plavkama, je snad úplně jedno, ne? Ale prostě musíš jít tam, kde cítíš, že máš potenciál. Jo, takže nejenom protože máte, vole, oblíbeného Jeremyho, tak prostě jenom z toho principu budete, vole, fyzici, když prostě nevypadáte jak Jeremy. Jo, takže to je asi video dnešní, jenom taková blbost na první video, na zamyšlení třeba. A teď se dělá videa často, to je oznámení pro vás, protože vždycky jsem je dělal, pak jsem je nedělal, ale teď jsem zjistil, že prostě vy chcete hodně, takže prostě budou zase díly Time to Get Real, budu rozebírat v jednotlivých dílech různý informace, které budou hodně přínosné pro vás, co jich mám, já bych o tom mohl mluvit tady, vole, já bych mohl mluvit, začít od jednoho tématu a skončit, vole, u 50. a video by mělo, vole, 100 hodin. Ale to mě se nechce a vám se taky nechce poslouchat. Takže to nechám tak u těch 30 minut. A tím se s váma loučím. Díky všem za support, za to video. A jo, dám vám takovou výhrušku. Stejně jako dřív jsem říkal, že potřebuji like, že chci lajky, tak teď to dáme takový pravidlo. U každého videa bude pravidlo, že budete komentovat, co chcete za další téma. A když se nějaký z těch témat bude líbit a bude jiný, a bude lepší než to, co jsem měl na mysli já, tak ho vezmu, vyberu a udělám o něm video. Takže vy komentujte, co chcete za témata, komentujte klidně k těm píčovanám, co já mluvím tady, a chci 400 lajků na každém videu u Time to Get Real, u těchto videí, takže 400 videa, začnu 400 lajků na videu a já začnu natáčet další video. Takže se domluvíme, já to dělám zadarmo pro vás a od vás chci jenom lajky. Takže mějte se hezky a si dám tabák a jdu odpočívat, ať můžu, vole, brzo cvičit. Jinak to jsem ofejkoval Tondovi, jsem zjistil, ani nevím proč, prostě se mi to líbí.